Hana Malinová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Hana Malinová je generální ředitelkou organizace Rozkoš bez rizika, tedy organizace, která se stará o sexuální pracovnice, lomeno pracovníky. Ano, správně. Od loňského roku už tam máme přidaný i ty pracovníky. Vy jste se genderově napravili tedy? No, my jsme to dostali tak víceméně příkazem, jo, od tehdejšího a současného v demisi ministra zdravotnictví, pana doktora Vojtěcha, magister, nebo já nevím, co ano, má všechno. Paní Malinová, jak změnil covid a covidová pandemie, nechce se mi říkat biznis se sexem, ale jak to jinak říct? No, no tak dobře, život poskytovatelek a poskytovatelů sexuálních služeb, můžeme tak, můžeme to takhle říct. No tak samozřejmě první, na čem se ten lockdown podepsal, byl za prvé velký úbytek zákazníků, že, protože tak 70% obza, jako jak kde, že, ale třeba v těch příhraničních oblastech je to až 90%, tvoří cizinci z těch sousedních států, jo, takže ty přestali jezdit, takže to byla taková první, bych řekl, takový největší změna, že jo, která nastala, a ty ženy se samozřejmě dostávaly do takového sociálního propadu, takže jako opravdu to bylo až prostě na hranici nouze, že vlastně vyměnila postel za nějaký beton v opuštěné garáži. A, no, protože většina z nich tam jde s takovými dluhy a podobně, že v podstatě víceméně nemá moc možnost si jakoby našetřit dopředu, nebo aspoň ne jako v těch skupinách na těch venkovních stanovištích, a pak se jim tam ještě do toho pletou drogy. Takže jako tam byla teda jako obrovský odliv zákazníků, a druhý postihl takovou, bych řekla, tu střední úroveň těch sexuálních pracovnic, které pracují většinou v klubu, a to je tím, že ty kluby se zavřely. Mm-hmm. Jaká nastoupila kreativita třeba, protože restauratéři otevřeli okénka, že kde... Tak s těma okénkama je to těžký, že co vystrčit, že? Tak... To já rozumím, ale jestli já přišly vím, nějaké no, nápady nebo... No tak podívejte se, my vlastně bychom to jako neměli vědět, že jo. Takže jediné, co tak bych řekla zákonně prošlo, byly ty ženy na venkovních stanovištích, které stály od sebe v předepsaných vzdálenostech a měli roušku a podobně. Takže tam došlo i k nějakému třeba přesunu těch jiných žen na ty ulice, dálnice a podobně. Došlo k takové renesanci některých ulic v našich velkých městech a třeba v Brně. A pak... Pardon, a v Brně je která ulice? To se nesmí prozrazovat, přece jim nemůžu vypálit rybník, no. Ale jako všichni to, ti to, co potřebují, tak to vědí, a když tak vám to řeknu soukromně. Jo? Protože v Praze je Perlovka. No to už dávno není. To už dávno není. Tam bylo prostě takové jako v roce 2007, byla vydána vyhláška, která umožňovala obcím vykázat nabídku sexuálních služeb za hranice obce, když si toto no a tak samozřejmě všichni, než by někde stanovili, kde se může a kde se nemůže, nebo to stanovili na takových místech, kde v životě žádný zákazník nepřišel, no tak prostě tam posílali různě tak dlouho hlídky, až opravdu ty ženy z těch ulic víceméně zmizely. Že jo, teď se to tak trošičku drží, jako bych řekla, na Karláku, ale myslím si, že z toho neočekávali to, co přijde, protože abych vám řekla pravdu, že já jsem ten sociolog, takže mě baví rozebírat a převracet data zleva zprava. Takže v podstatě takový ty, jako bych řekla, slušný, hezký holky, který nefetovali, tak ty z toho Karláku zmizeli a zůstali tam jako opravdu prostě takové jako problematický typy. No.
No, takže obnovily se ulice. Spíš, jako bych řekla, spíš nějaký takový ty, třeba mezi Teplicemi a Dubí, taková je křižovatka, pak je to blízko Cejlu v Brně, jo, aby jsme tak jako si to přiblížili. Potom, to může být bratislavská jenom. No, to nemůžu říct, ale není to ona. A já vím, že to teď budete zkoumat a různě se sáháte se mnou jako tohle, ale prostě... No, abych tam nemusel jezdit, paní Malinová, a zbytečně uhlíkovou stopu nedělal, tak byste mi to mohla říct. Tak? No, tak já si myslím, že tam můžete udělat i geneticky stopy. Já nejsem, bohužel, ten typ, ale... Zajímá mě to, protože no, fakt tak... není známo, že by v Brně bylo to, čemu se říká v Německu Straßenstrich. No tak je to prostě jedna z odboček z Cejlu a blíže si to určíme až tady potom rozhovor. Dobře, tak to... Takže to bylo takový, co vlastně jako jediný by prošlo, nebo teoreticky prošlo těma hygienickýma nařízeníma. No a potom to zkoušeli jako provozovat priváty, který měli takový ten pocit, že jsou jako schovaný a není jich vidět, ale zatímco je třeba do té doby ty sousedi tolerovali, tak teď najednou přišli, že tam nechtějí, že tam chodí cizí lidi a doby všichni mají covid a tak, a že už to tam nechtějí, a začali ty udávat, že upozorňovat na to, že se tam děje to, co by se v rámci toho lockdownu dít nemělo. Takže to bych řekla, že to jsou takový jako hlavní změny. Nám už přišlo, že jsme dělali, vždycky děláme zdravotní a sociální služby, takže o ty zdravotní malinko jako ten zájem jako utichl a spíš jsme rozdávali potravinovou pomoc, oblečení pro děti, že jo, 60% našich klientek jsou matky, takže i nějaký školní pomůcky, prostě to, co jsme jako sehnali, to, co jsme si domnívali, že bylo potřebné, i třeba, já nevím, nějaký spacák a podobně, protože najednou třeba spali ve vraku starým a tak, takže to jako ten propad jejich byl poměrně prostě velký, protože tam šli z dluhy nebo s takovou vypjatou finanční situací a prostě jakmile ten přísun těch peněz jakoby prostě nejakoby doopravdy vysknul, tak samozřejmě začali mít velké existenční potíže. Mm-hmm. No a ještě nám řekněte, paní Malinová, změnil se teda nějak ten, řekněme, půdorys těch zákazníků? Jsou to teď většinou Češi? No tak samozřejmě jsou to Češi, vymýšlejí si blbiny, že jo, neví co by. Co to znamená? No, jako takový prostě všechny možný praktiky, které tak jako nejsou úplně slučitelné se sex businessem, a spíš je to takový, jako teď najednou oni byli ty králové, že a teď já jsem dělal výzkum prostě násilí sex businesse a mám někdy, jsem měl opravdu pocit, že tam ty chlapi nepřišli za sex businessem, ale nějak si napravovat ty svý mindráky, jo, jako zafackovat si trochu, zanadávat a tak, jo, takže a tady to bylo, ještě to šlo prostě do takových ještě bych řekla většího zneužívání toho. Jak si to vysvětlujete? No tak jako když člověk najednou má moc a najednou ten, který byl druhý, vždycky je tak, jak se říká, sluha horším pána, že když se dostane do nějaký, takže oni, když byli v tom, jako bych řekla, až druhé linii, že zatím, a ne, já se nechci zase zastávat, Bůh ví, jako těch ostatních, jak bych řekla, těch jako jiných zákazníků, že jsou lepší, ale ty to berou spíš jako ten peněžní vztah a tady ty to se snažili jako usmlouvat, že jo, tu cenu a za maso a to a to, co nebylo předem domluvený, že jo. Za maso? Co to je za maso? No, že za nákup, no, že jí dají prostě
Ne sadomaso, to není sadomaso, ten prostě nechal přes nákupem, taky nechal nákup a i za to, jo, nebo no takovýhle prostě. Prostě ty ženy byly ve stavu nouze, že neměly žádný, bych řekla, prostě na suší, no pak už tím, jak se ten lockdown protahoval, tak řada z nich, který třeba i něco měli, tak prostě uvědomte si, že jestli někdo platí, já nevím, za nájem 10 tisíc, tak ty platí 20, jo. Protože jakmile se ten majitel doví, co dělá, tak má pocit, že se topí v penězích a že chce samozřejmě víc, že jo. Takže a je to, jsou to hlavně v těch ubytovnách v okolí, v tom příhraničí, kdy prostě oni neskutečně prostě tam zvedají jako nájmy, že jo, a teď, no tak, no, oni zase tak to berou trošku, no tak jsem si na to vdělám, když ne, tak zítra, tak trošku žijí takovým tím prezentismem, jo, jako, tak dneska jsem to nějak vyřešila a zítra, jako tomorrow is another day, že? Vy jste už tady zmínila to vaše zaměření socioložkou, ano. Sociologem. Řekněte mi, kdo je takovým typickým zákazníkem, mám na mysli teď občany České republiky, těch, jak vy říkáte, sexuálních pracovnic? No tak, když to vezmeme, je jako, já jsem vždycky říkal, že je to ten, kdo má chuť a kdo má peníze, že jo, těch samozřejmě ty první skupina je větší, že jo. A, jako, a který je teda jako ochoten za tyto peníze utratit, většinou to bývá takový ten typický, takový ten ženatý čtyřicátník, jo, který prostě, já jsem to v nějakém výzkumu jsem to měla, že chce mít ničím narušený třeba sex, že mu tam vlítnou ty děti a podobně, a že on si to chce prostě v klidu, třeba jedno z toho. No, teď už si myslím, že ty škály jsou jako prostě daleko širší, je tam třeba nějaká potřeba změny a ještě takový to, že on vám ten, bych řekla, paralelní vztah s nějakou ženou vlastně ohrožuje to manželství, může teda ohrožovat a přijde kolikrát dráž než tato jednorázová akce. Je to takový, že když jeden, že si jeden den můžete vzít tu ženu, pak druhou ženu, že jo, což v takovým nějakým mileneckým vztahu to tak jako nefunguje, takže má to pro ty muže jako řadu výhod. V případě, my teda jich moc nemáme, ale měli bychom promluvit o těch sexuálních pracovnících taky. Tak to promluvím za chvíli, ale ještě mi řekněte, já jsem někde četl, paní Malinová, že čím dál častěji služby sexuálních pracovníků, prostitutek, to je, lze říct. Říkáme sexuální pracovnice. Prostitutka není nic hanlivého. A tak je to za prodávání se, že jo, takže je to, je, my to bereme, že ideální dobře, je to. Dobře, tak budeme říkat sexuální ano, pracovnice. A pracovník. A pracovník, tak že ty jejich služby čím dál častěji využívají velmi mladí muži. Co je na tom pravdy? Jako myslíte, že tam chodí jako do těch klubů a tak podobně? Já nemyslím, chodí do klubů, ale četl jsem, že nějakým stačí doma porno a tak a občas si přivolají sexuální pracovníci. No, jako říká, mezi náma z těch, těch exkortů je poměrně malý procento. Oni si přivolají i z některých z těch klubů, jako třeba na ty party a podobně, ale ten hlavní biznis jde teda tak jako je pravdou, že někdy ty ženy, protože jim už tak je tak 35-40, že mají obavy, aby tam nepřišel nějaký syn s tou partou, jo. Jo, to taky jsem tak jako zažila? Nezažila jsem to, ale ty obavy bych říkal, jako jsme prodiskutovávali, jo, jako jo, jaký se náhodou přihodil. Jako, že tam možná, dokonce jsem na to napsala i hru divadelní. K divadlu se dostaneme za chvíli, ještě mi teda řekněte, je jako, to pravda, že mladí muži vyhledávají často? Já si myslím, že vyhledávali to vždycky, že jo. Jako, že by to bylo nějaký teď jako nějaký výrazný specifikum, tak
přece jenom my máme ty zákazníky jako zprostředkovaně. Jo? A co teda, co jsem tak jako, je to opravdu zase, no tak jako je pravda, že ti mladí lidi třeba teď můžou mít víc peněz, ale mají i dost holek. Já jako nemyslím si, že by to bylo takový nějaký, bych řekla, globální nebo celospolečenský fenomén. Ale jako, rozumíte, já tam nejsem, že jo, nesvítím, nekontroluji občanky. A rozumím tomu. A paní Malinová, do jaké míry do té vaší práce, tedy organizace Rozkoš bez rizika, zasahuje to obrovské moře na internetu, protože tam je teda... No tak samozřejmě, že tam ty ženy nabízejí své služby, nabízejí přes internet, mají různá taková, bych řekla, bezpečnosti, nějaký triky, jak aby třeba neohrožovali jako sami sebe a podobně. Takže to jsou ty, ale jako i přesto, že je tam, že ten internet se do toho jako vložil, někteří jako opravdu chtějí jenom jako nějakou ty služby opravdu přes internet a tak dále. Někteří si vyberou a domluví se, jako to je různý, ale tak jako pořád ještě taky ty ženský nějak voně, nějak prostě pořád ještě ta většina lidí, těch chlapů jde prostě, jestli ho to osloví, že on obrázek je něco jiného. Je to taky nafintěný, aby to vypadalo líp, takže on se, ty chlapi se raději podívají, jak to vypadá doopravdy. Takže nemůžu říct, že by ty kluby a eventuálně priváty tím, oni samozřejmě taky tu reklamu mají přes ten internet a podobně, ale že prostě většina těch mužů jde a vybere si až tam. Dobře. Máte nějaký z poslední doby nějaký varovný příklad, něco, co se přihodilo a co by třeba mohlo varovat některé dámy, které jsou na rozcestí a říkají si, tak zkusím tento biznis, nebo ne? Tak my to zásadně žádným těm ženám nerozmluváme, protože když už ta žena k něčemu takovému dospěla, tak patrně ví, proč, že jo. Jo, jako na prvním místě jsou to jako peníze, že jo. A my co jí spíš se snažíme vysvětlit, jaká jsou ta rizika toho sex businessu, na co si dát pozor. Dokonce jsme se natočili nějaký film, který zhrnuje takový nějaký prostě pravidla, především ty práce na privátek, protože tam je ta žena většinou sama, jo, takže tam je to vždycky takový to ohrožení větší. No a taky to a vlastně, jak nepodlehnout těm nabídkám, což muži z 90% to zkoušejí, prostě nechráněný sex a podobně, tak jak se vyvarovat a jak prostě nepřistoupit na takovou tu horu, protože co vám projde jedno, vám nemusí projít po druhé a víme, že sice dneska je HIV, se dá léčit, ale vyléčit se nedá a ta léčba je velmi drahá, takže my se snažíme o to, aby ty ženy se uchovaly ty zdraví, které jsou a občas teda máme třeba i ženy, které chtějí vstoupit do toho sex businessu jenom krátkodobě s nějakým cílem si na něco vydělat, vybavím si butik, ordinaci a podobně. A pak odejdu a budu mít prostě zařízeno, tak aby na ty svoje jako intence, co teda chtějí, nebo proč do toho, tak aby na to nezapomínali, jo, že, a aby třeba si i spořili, protože někdy to vede k takovému, ale už je toho míň, ale někdy to vede i k takovému nedostatečné kalkulaci a
ono v tom sex businessu se taky projevuje to, že když tam vstoupíte, tak jste jako nová, fresh nebo koukaná a podobně. No ale to se časem mění, že jo. A to, co ta žena třeba vydělá někdy na začátku své kariéry, tak už za půl roku, za rok nemusí být docela pravda, že je potřeba i třeba počítat s tím, že ty příjmy budou nižší. No a pak ještě do toho ten covid, no tak tam je to ještě složitější, protože tam teď už se nedá počítat skoro s ničím. Že? Jak je to s těmi muži, které teď zastupujete, nebo nezastupujete? Řekněme, staráte se o ně. My se snažíme o ně starat, no jsou komplikovaní. Jo? Není to jednoduchý. Kolik jich tak je? Nevíte. Nevíme. Tak jsou staráte se o 2 nebo o 10? Tak asi 60 k nám došlo, jo, 60. jako ty ženy, to jsou tisíce, jo, takže, ale jenom tak, abyste si udělali představu, třeba muže musíme oslovit v průměru 5krát, než konečně se třeba k nám dostaví, jo, než to ženy 2krát, jo, je to prostě s něma, je to jako velký takový... Prostě... No on se dostaví a co vy mu řeknete? No my mu třeba vyšetření uděláme mu testy. Jo, jako prostě samozřejmě dáme mu nějaké sociální poradenství. Prostě to, co by jako... Máme i individuální schůzku, co to je, kterou si stanovíme mimo schůzku, kdy máme pro ženy, že jo, aby se to tam prostě nepletlo. No a tak, když to všechno zařídíte, tak on prostě nepřijde, nezavolá, že jo. A když už to uděláte po třetí, tak ono to je prostě poměrně jako dost náročný, ale samozřejmě je tam větší záchyt. Měli jsme tam, myslím, 1 nebo 2 HIV pozitivity v loňském roce. Jo, jsou tam samozřejmě drogy. Je to takový, je to i takový, jako ty ženy jsou víc jako profesionální, když to tady ti muži se to snaží spíš jakoby, ještě to samozřejmě jako kamuflovat jako v tom smyslu, že potřebují na taxík, jo, jakože přijeli taxíkem, potřebují 5 kg na taxík, nebo jo, takový ty hry, jo, tak samozřejmě nejvíc jsou služby poskytují mužům, ale nás docela překvapilo, že poskytují i manželským párům. Jestli je to třeba skrytá homosexualita toho chlapa, nebo jestli se chce podívat, jak se ta jeho žena umí otáčet, takový, prostě jak je šikovná, prostě to nevíme. Prostě to je takový fenomen teď, jo? Že se toto děje. Ne, jako to jsme se od nich prostě dozvěděli, vlastně komu ty služby poskytují, že to kolegyně tak jako opatrně, že jo, tak s nich jako různě jako ty informace nějak se snaží vydolovat. Je to taková jako zvláštní teda ta skupina, jsem tam nějaký student. Je to prostě různý, jako z těch 58 nebo kolik jich tam máme, tak nemůžu jako usuzovat co a jak, ani jsme pořádně třeba s nima nemohli ten rozhovor zavést, že jsou třeba takový jako opatrnější, ale jsou rizikovější celkově. Je tam přece jenom víc trošku těch chorob, než v přepočtu třeba, nevím, na 100 ženských. Jako ženy jsou v tomto poctivější, důslednější? No tak oni asi tam není tolik těch drog. Oni dneska ty ženy se snaží už, jako je vždycky ta droga, ta nemoc je tam. Není, je to takový, jako že samozřejmě něco se může přenést tou jehlou, že jo, to je zase jiná káva, ale je to takový, že ty zábrany jsou takový, je člověk jako uvolněnější a tak dál a už není tak ve střehu, jo, takže i tohleto je tam samozřejmě těch faktorů prostě víc, ale je tam teda to, že teda jako z těch mužů, co jsme teda zatím jako měli, tak je tam ta incidence, jsou tam nějaké komorbidity, souběh 2 závažných nemocí. Vy už mluvíte jak ministr zdravotnictví.
incidence, komorbidity, už jedete tyhle ty? No tak jako už to dělám 30 let, jo, takže jako mě ty lékaři rozuměli, tak... Rozumím tomu, pojďme na divadlo, paní Malinová. Vy jste si v tom, překvapivě není vibrátor, abyste tady dělala... Ne, ani tom... není můj poslední diplom. Je to diplom? Ale je to, prosím vás, my hrajeme divadlo. Divadlo a Rozkoš. My máme jak divadelní soubor, Rozkoš, ano. Který taky, jako jak už máme všechno takový dlouhodobější a docela fungující, taky máme už i nějaké hrobečky mezi těmi herečkami. No už nám dvě umřeli, no. Tak to je smutné, ale to ale je stává život, se to ano. Zase, že jo, tak zase přistoupily nějaké nové a... Vy mě napínáte strašně, já jsem zvědav, co v tom je. A v tom je plakát, a v tom je plakát na naše poslední hru, kterou jsem ovšem napsala... Jo takhle, já jsem čekal, že dostanu nějaký čestný členství v Rozkoši nebo něco. No a teď máme, a tady máme plakát. Takový, je, jasně, v tom můj muž to blbě vytisknul, ale... A tady máme, kdy se zúčastníme festivalu, a tady máme, kdy, jestli to posloucháte nějací z Brna, tak prosím vás, já jsem taky z Brna, takže byste si měli toho vážit a přijít se na naše divadlo podívat. Neděle 28. listopadu. Ano, ano. V 15 teď. Hodin, brzo. No, protože my jedeme z té Bratislavy a při té příležitosti to uvádíme i v Brně v galerii 13, Panská 13. Panská, která je Panská? Na Zelňák, co vede. Na Zelnej trh. No to teda určitě z Masarykové ne. Na Zelnej trh. Taková není moc dlouhá ta ulička. Pani Malinová, teď to teda určitě ne. Jo. Ne. Jo. Fakt. Takhle je Zelnej trh a takhle je ta nějaká ta radnice. Na Zelnej trh určitě nevede Panská. Ta vede ke Špalíčku. Tato vede ke Špalíčku, no ale tak tam je ten trh a tam je... Jo, tak aby jsme tady byli přesně. Jasně, ke Špalíčku tak máte pravdu. Mám pravdu, jako vždycky, vstupné dobrovolné, prosím vás, Panská 13, Květinová... Harpie, text Hana Malinová, to jste vy. Ano, prosím vás, je to celý ve verších, ale nebojte se, je tam 14 písní, takže vždycky, když už se vám to bude zdát jako... že už tak přijde píseň a rozjasní vám. A máme krásnou teda hlavní protagonistku souboru, která je právě tou Květinovou harpií. Mm-hmm. A tam je teď už se stárla do role, takže se mi to přijde. A tady je nějaký pán jako už v letech? To je můj skladatel. To je váš skladatel, tady je... Toto je... takové jako prostě chlap, no. To je takové jako chlap, já to vidím na první pohled. To zase je to chlap. Je. A děvčata jsou tady velmi sympatická, to znamená, že to jsou vlastně všechno vaši klienti. No tak napůl ano, někteří někdy musíme doplnit, například kvůli očkování jsme museli jednoho vyměnit, protože se nechtěl očkovat a zúčastnit se toho festivalu v Bratislavě je v podstatě nemožný bez očkování, takže. No a sbor? Vy jste měli sbor, ne? Pěvecký? To ne. Nebyl? No tak jako měli jste tam... Jste spíš do hymnu dokonce? Jo, chceš mladou a hezkou plať, ale to byla součást divadelního představení. No, že to není láska ať. A takový jako... To je vracet do té etuje? Ano, ano, protože... Nebo si to nechte klidně. Opravdu? Ano, je to vaše. Je to vaše. Ještě nevím, co budu dělat v neděli odpoledne, třeba tam přijdu na Panskou 13. Svrtněte do Brna, no. Nevede. No vede do Špalíčku, ale hned vedle Špalíčku a hned vedle Špalíčku. To je detail, já jsem jenom chtěl tady svoje znalosti Brna. Takže víte co, abychom to ukončili, doufám, že přijdete zase někdy. No já si myslím, že jako je to že tak jedna z těch holandských organizací, které teda bohužel už neexistuje, se jmenovala Červená niť. A tím chtěli naznačit jako stejně z toho
z toho Maxe, že je to vlastně taková ta červená nit, která se vleče těma dějinama, takže já si myslím, že prostě poskytování sexuální radosti za peníze, že se bude vléct, dokud ty chlapy jako budou na to mít chuť a prachy, že jo. A přičemž už jsme poučení, že ta první skupina je daleko malinko větší. No a že určitě nám nějaká ta budoucnost přinese zase nějaké nové výzvy, nové problémy, nové radosti třeba, no tak, který vám ráda tady vám všem divákům přijdu sdělit. Jsem rád, že jste přišla. Naschledanou. Naschledanou. Naším hostem byla Hana Malinová.